svět nevědomých lidí jsem začala vnímat vlastně už asi před 6 lety a bylo to pro mě trošku jako odstrašující, protože jsem si říkala, tak takhle žít, to bych si nedokázala představit ani minutu. A najednou jsem začala chápat i určitý jakoby výhody tady toho stavu, že když jsem třeba šla s vodícím psem po ulici, tak pro mě to byl obrovský zážitek v tom, že mě najednou nic nerušilo kolem. Najednou to město má úplně jiný zvuk a jinou takovou tóninu, tak to se mi na tom třeba hrozně líbilo, protože se soustředíte v tu chvíli sám na sebe a řešíte důležité věci a ne blbosti, které jsou kolem všude a jsou kolikrát úplně zbytečný pro život. Kavárnu Pod mě otevírá nadační fond Českého rozhlasu Světluška po 6. Ta kavárna je jenom jako. My vám nenabídneme, abyste si vyzkoušeli, jaké to je žít ve tmě. To prostě nejde, protože vždycky budete vědět, že ty oči můžete otevřít. Ale to, co vám nabízíme, je, že můžete okusit umění těch, který ten život ve tmě zvládli. To je těch 12 nevědomých číšníků, kteří vás obslouží, postarají se o vás a stanou se vašima očima uvnitř kavárny. Já vás zdravím, jmenuji se Honza a poprosím, abyste se mě seřadili tak, že se budete držet levou rukou za levé rameno toho, kdo půjde před vámi. Potom tomu, kdo půjde první, já nabízím své levé rameno. Všechno připraveno, můžeme vyrazit? Tak v takovém případě račte za mnou. Tady je první. Jsem vysypala cukr vedle, moc se mi to nepodařilo, tak říkám, že ten hrneček je takový asi úzký, to jsem nějak neodhadla. Ale mlíko jsem si tam nalila dobře. Mě vždycky lákalo zkusit si někde servírovat někomu kávu nebo nějaké jídlo, pití, něco, prostě dělat takhle s lidma v tomhle kontaktu. A říkala jsem si, to přece nikdy nemůžu zkusit, jo, protože nikdy neuvidím. A když jsem se dozvěděla o kavárně Pod mě, tak jsem si říkala, jo, to chci zkusit. Takže to mi rozhodně Světluška přinesla, je to úžasný zážitek a jsem za něho ráda. Tady nějak nepotukejte a počítáme se, ještě kousíček, ještě jeden takový byčný, ale bude. Ty lidi nejsou ve stejné situaci, totiž kdyby byli, tak tam já nejsem potřeba, že jo, sednou si a nemají problém. Ona ta tma takhle náhle působí jako veliký šok a lidi na to nejsou zvyklí a to je vlastně celý, tak jsem rád, že jim tam můžu pomoct. Ale v podstatě to není až tak podobný tomu, co vlastně zažíváme my, protože já vlastně ani nevím, co to tma je. Je to krásný, se je načasovaný. Jsem zjistil, že to vnímání je celým tělem, že je to bytostní vnímání, že to je vnímání prostoru, že je to vnímání hlasu, že je to odhad toho, jak ten svět vypadá, jaký má barvy a jak ten člověk, se kterým hovoří, asi jakou má podobu. Já jsem se snažil odhadnout i ty lidi, kteří mě obsluhují, jak asi vypadají. Teď cítím vaše vlasy, máte je dlouhý? Ano, tak je to. Tak a jdeme. Ještě za vás má nějaká? Jo, tože no. V klasickém životě většinou tu pomoc potřebuju já, že jo, od vidící veřejnosti, když to v té kavárně se to otočí. Jo, takže tam zase je to o tom, že já pomáhám těm vidícím, který najednou ve tmě nevidí, že jim to jakoby můžu vrátit. To, že třeba hledá metro, někdo mě pomůže, tak tam zase pomůžu já. Minánku. Když se čekali Venouška, tak jsem měla strach, ale Venoušek se narodil úplně zdravý, v pohodě, měl skoro 4 kila. Výchova tak do toho roka byla hrozně v pohodě. Pojď, Vašičku.
ale teď je nejtěžší právě přijedem do neznámého prostředí a on se chce třeba někam jít podívat, rozběhnout, takže neustále musíme být za ručičku. Vymyslíme takový figle, že chytne Andinku třeba za vodítko a desní nebo za obojek. Šátku, na to je zvyklý od miminka, nebí Andinku venísku, nebí Andinku. A nebí Andinku vení, nebí tím Andinku, to se nesmí být Andinka. Samozřejmě jsou věci, které mě mrzí, jo, že třeba nemůžu vidět, tak Venoušek třeba se směje a když on se chechtá na hlas, on to umí. Ale v podstatě já mám pocit, že v tom mám hrozně moc obohacení. Jako já se třeba víc tím dětskem ňuchňám. Hodně vidících maminek mi to potvrzuje, že prostě, že furt máme tendenci se mazlit, dotýkat, nosit se v šátku. Člověk v tom musí hledat víc pozitiv než negativních věcí. Protože to by pak byl na světě smutný a nešťastný. The first time ever I saw your face, I felt the sun rose in your eyes. Radost mi přináší hrát hudbu a někdy i sama pro sebe samozřejmě, ale tak hlavně pro lidi, aby z toho měli jako radost a vlastně jsem ráda, že i když jsem slepá, tak můžu normálně žít, že jo, že prostě, že můžu normálně skoro všechny věci dělat normálně. Co mi nejvíc dělá radost? Když tomu druhému můžu udělat radost. The first time ever. Můj první dojem z Honzy, který já jsem měla, tak to je, už je to docela dávno, ale když jsme se potkali, málem jsme se srazili na ulici a kamarádka nás seznámila, tak jsem si říkala jenom jako tyjo, ten je vysoký. A to bylo vlastně všechno. Když mám pocit, že má Honza špatnou náladu a chci, aby se usmál, tak mu občas šahám na obličej, vždycky na rty a chci, aby se usmál a tím, jak mu vždycky sahám na ten obličej, tak mu se pak začne usmívat. Vypadá to spíš, že se potom rozčiluje, že ho hrozně smívám. Dělá mi to například, když koukáme, řekněme, na něco v televizi nebo něco takového, kdy člověk se v podstatě neprojevuje, že jo, tak když chce vidět, jestli se mě to líbí nebo ne, tak se kouká na tu křivku rtů, jestli se usmívám nebo ne. A prostě to gesto je tak samo o sobě směšný, že pak už se člověk směje všemu. Oba mají rodiče jsou nevědomí a když zvládli vychovat mě a ségru, tak je ohromná výzva v podstatě motivace zvládnout to samý a že to není lehký úkol. Žít se dá leze jak, je to jenom o tom přizpůsobit se a naučit se. Tak jdeme na čepici, jo? Tosičko. Tosí. Pojď sem dej. No pojď, bojuj. Já když jsem oslepla v mých 16 úplně, já jsem se styděla za bílou hůl. Děkuji. Ne, že by mi vadila ta samotná bílá hůl. Mě vadilo to, že najednou všichni budou vidět, že nevidím. Rukavice. Tasí. Rukavice. Výborně, podej. Podej. Tak, zkusíme ponožku, já ji budu muset, až budeš točit, tak řekni, jo? Já už točím. Jo. Tak to jsou momenty, kde mi někdy i vadí, že nevidím. Já si myslím, že výhoda člověka, který se narodí s tím zrakovým postižením, je ta, že v uvozovkách samozřejmě neví, co ztrácí, neví, jak vypadají lidi okolo, neví, jak vypadá pohled do zrcadla, neví, jak vypadá sluníčko, když ráno vychází. Když to člověk, který později oslepne, tak si tohleto všecko umí představit a on prostě ví, co ztrácí. Tak to si druhá. Je prostě strašně krásný si podívat na fotky. Je hrozně hezký se vracet do vzpomínek, do dětství, dívat se na sebe, jak jsem vypadala dřív, jak vypadám teď.
Nicméně se teďka sice nepodívám do zrcadla, ale o to více dívám sama do sebe jako do své duše. My jsme z organizace, která se jmenuje Pestrá společnost. Je to obecně prospěšná společnost, která se zabývá výcvikem asistenčních a vodících pejsků. A dnes jsme oslovili Světlušku, zda by nám byla schopná pomoct sehnat finanční prostředky na asistenční fenku Emilku. Tak se to podařilo, takže my tímto děkujeme a poprosíme paní ředitelku, jestli by se aspoň kytičku od nás nepřevzala. Otevři. Protože vidíte, že je Beruška velká komediantka, tak samozřejmě Míša nelenila a naučila jí pro vás vtipný kousek. Drž a vyhoď. Pořádně. A ještě vyhoď. Tak. Zkouška mikrofonu. A ještě můžem zkoušku jednou. Zkouška mikrofonu. Zkouška mikrofonu. Kdybych viděl i tak tím líp, že jo? Ale já jsem spokojený i takhle, ale kdybych neměl vůbec slyšet a měl bych vidět, tak to si já nedovedu představit život bez, jako v tichu. Prostě vnímám svět, zvuky a představuju si to, je mi tak dobře. Prostě líbí se mi to takhle, vyžívám se v tom. Víti na groca su, ganuganuri, su mi curiu musu e scivo si spiari, i giama rispurniu cu granduluri, murini senza docu di campani. Člověk se snažil rukama ošahat terén nejbližší, aby zjistil, kde je stůl, kde končí, že jo, poradit si s hrnečkem. Líp jste si popovídali s cizíma lidma. Tam seděli naproti cizí lidi a my jsme si s nimi tak jako normálně popovídali, jak kdyby jsme se znali, protože nám zmizely nějaký zábrany. Ale asi nejzajímavější bylo, jako, že jsme furt řešili, jestli jako ta druhá poslouchá, jestli není třeba otočená, že to jsme jako furt kontrolovali. No bych řekla, že to byla velice zajímavá zkušenost, protože člověk si to nikdy nedovede představit. Vždycky přece jen, i když je potmě, tak nějaký záblesk nějakého světla tam je. Určitě úplná závislost na tom svým průvodci a obsluze, ale zároveň jako člověk důvěřuje těm lidem, ale obdivuje za to, že my jsme to měli, dejme tomu, na tu hodinku, ale oni to mají celý život. Já jsem si pořád přeříkával, protože jsem taky z toho řemesla. Co bych udělal, jako kam bych šel, na kterou ruku, pořád jsem si to zkoušel v hlavě, chtěl bych to možná i někdy vyzkoušet jako na ostro. Jen tak, jako ne, že bych tam obsluhoval, ale takhle třeba někdy bych si to chtěl vyzkoušet. Možná doma si zasnu, udělám plnou tmu a budu tam obsluhovat. Nebude taková tma, ale nikdy myslím doma. To je tak jako tam tady, no, tam se to nepodaří. Ve tmě myslím, že se mi bude hrát líp než za světla. Já jsem celkem plachý člověk, takže tu tmu celkem oceňuji. Když člověk je na koncertě, tak tam vidí tolika tváří a je to opravdu hodně náročné a to, jako aby člověk uchopil tu energii z těch lidí a naopak, aby jim zase dokázal nějakou energii poslat a takhle vlastně se soustředí sám na sebe a je to vlastně jeho takový prostor, což mě na tom baví.
já nevidím teprve čtvrtým rokem. Je mi líto, že třeba už nevidím hvězdy, nebo že neuvidím duhu. A zase jako si myslím, že oproti jiným nevědomým mám takovou výhodu, že já jsem to viděla, že si to dokážu všechno představit, jak to vypadalo, že mám na to takový pěkný vzpomínky. Kami? Jseš tu? Jo. Pro mě to je takový, že si to stejně musím pro sebe představit, když teda hvězdy. Já nevím, jestli si umím dobře představit hvězdy, ale takový nějaký jako body hodně daleko, který svítí. A svítí, no to, co to je svítí, když to umím popsat, já to neumím popsat, ale pro mě to něco, jako něco mi to říká. A když mi někdo řekne, teď tady svítí nad náma prostě tak a tak hvězdy, tak já si to snažím se představit, ale to bych musela začít vidět, abych si řekla, jo, tak to bylo správně. Ty jsi mě vlastně požádala o to, abych tady zahrála nějakou skladbu, tak já myslím, jak si ty lidi v té světlušce pomáhají, jak vlastně i přes tu úplnou temnotu si snaží lidi do života vnést slunce a světlo. Tak bych zkusila zahrát teďka, jako jak si to představuju. Tady se trošku, doufám, bourá ten předsudek, že nevědomý je teda k tomu, aby se mu pomohlo, aby se tamhle sednul. Teda on hezky umí hrát na ten klavír, třeba umí nějaký jazyky občas, ale tady si sedni a my ti to všechno přineseme, jo? A to je právě podle mě špatně, protože ty lidi podle mě umí se o sebe a i o druhý starat, mají děti a umí to. Já tohle s promnutím mám doma, kde mamka teda, když jsem přišla o ten zrak, tak jsem myslela, že nemůžu nic dělat a strašně dlouho mi trvalo, než jsem jí vysvětlila a ukázala, že jako můžu dělat, že mi toho trvá díl, ale že můžu pomoct. A tady na té kavárně jako mám strašnou radost z toho, že člověk předává tu zkušenost, že i my můžeme pomáhat i jiným, jakože to není o tom, že jenom tu pomoc přijímáme, že umíme i dávat. Člověk má kolikrát pocit, že nevidomý nebo kdokoliv, kdo má nějaký handicap, takže to jsou jako smutný a depresivní lidi. A ono tak vůbec není a kolikrát teda mě překvapují svými fóry, které jsou teda opravdu drsný, že až nevím, jestli se mám smát nebo plakat. A je to hrozně hezký s nimi existovat, protože nějakým způsobem dodávají člověku naději takovou, jakože je to obrovská odvaha takhle žít a usmívat se u toho.